Úsměv sluší, hřeje duši. Úsměv sluší, hřeje duši. Úsměv sluší, hřeje duši. Dobrou náladu si můžeme navodit. Skvělé jsou klidné dýchání do břicha, relaxační techniky, yoga, procházky, dobrá společnost a smích. Jenže kde najít tu dobrou společnost? Můžete se třeba podívat na můj web drnespor.eu nebo se přihlásit k odběru mých videí. Mějte se hezky a střízlivě.